už je u nich. Jak se s ním mazlí. Podívej, jak se s ním mazlí, vidíš to, my ho poznají, ale ten nemůže hladit, vidí. Že ho poznali. Podívej, ten nemůže hladit, ten pán, vidíš to. Hele, hele, to není zavolá, oni jdou k němu. Koukej, hele. Koukej. Jdou k němu. Hele, dostanu dobrotu. Podívej. Je, hele. Víno. Víno. Papa je rozdlují víno. Víno dostali, hrozno víno, jo. Ale hele, on mi to velmi zkusí, hele. Je. Jdou k němu, hala. Koukej. Dostanou víno. Ale beru mu to z pusy. Dostanou to? Asi. Ty těžká. Pojď, já tě vyzvednu, vidíš, jo? No podívej, co u toho pana Chaloupka. Ten dělá ty večerníčky přeci. Poznává, že jo? Hele, i zkusí mu to dá. Podívej, co on bude. Podívej se, jak bude popatky se. Já mě pusím, ty podívej, ty jsi to neviděla. Asi melona. Ty mají samý dobroty teda. Thank you.